Do czego Natalko? A pan co masz? A tancujem, tancujem. Dawaj, honem, rychle. Tancujeme a prdelkou. Oh, honem, stávej. Honem, honem. A ručičky nahoru. A ručičky nahoru. Rukola, kolo, kolo. Si jde o ta hlava. A tady, a ruce nahoru a tleskáme. Pásem, tátu vlastně, jo. Prdelko, malinko. A to, jo, ty. Zvát. Ruču, tyčku, hele, stáváme. Stáváme. Hop. A ručičky nahoru. Prdelkou. Good.